Zkoumajte madase viner, ano? A já jsem to dokonce zkoušel. A strašně jsem to dodrbal a pak jsem to vykašlal. Jako... Jdeme závod na celý kolo. My potřebujeme na celý kolo 6 minut 37 vteřin. Dáme sázku, jestli dokážu do 3 pokusů, jestli do 3 pokusů dokážu být bronzovej. Myslím si, že ne.